Tato jeskyně se nachází ve srázu nad příjezdovou cestou k parkovišti u propasti Macocha. Nejde z dálky vidět, proto je potřeba ji hledat s přesnými souřadnicemi. Nachází se zde velký vstup a strop jeskyně se postupně snižuje. Pokud vám nevadí se krčit nebo plazit, doporučujeme prozkoumat právě tuto jeskyni. Ze vchodu do jeskyně je vidět krásný výhled do krajiny Moravského krasu. Ještě chvíli zůstaneme u jeskyní, nacházející se poblíž cesty. Tato jeskyně se nachází ve srázu u silnice poblíž obce Vilémovice. Je velmi dobře přístupná a má klikaté chodby. Strop se postupně snižuje a je třeba si dávat pozor. Za zmínku také stojí další jeskyně v okolí, které nemají tolik chodeb jako jeskyně předchozí, ale přesto stojí za prozkoumání. Více lokací najdete na mapě tajných míst v Česku. Odkaz v popisku videa.